Já vás zdravím u dalšího videa Hidden and Dangerous, neboli skrytých a nebezpečných. Minule se nám podařilo dokončit arktickou kampaň a dnes nás čeká úplně nové prostředí a úplně nový příběh. Vidíte, že tady máme možnost si opět doplnit tým některými vojáky, což je celkem logické, přece jenom čeká nás další, vlastně v pořadí teprve druhá velká akce. Ale já opět zůstanu věrný tady našemu hlavnímu hrdinovi George Wheatgateovi. Není třeba volit někoho dalšího, bude to opět solo akce. Takže pojďme dál. Po 8. listopadu bylo v Africe vysazeno přes 15 000 mužů, kteří doplnili stavy osy. I tento bod je nyní dobře střežen. Letiště Abn Sin Oán bude jedním z pomocných uzlů postupujících italsko-německých jednotek. Inspekci zde má provádět pobočník Hans Schumann, který veze do Berlína Rommelův plán německého. Podle výzvědné služby se bude jednat o rychlou a bezproblémovou akci. Předpokládáme, že Schumann spolu s několika italskými důstojníky a personálem bude přítomen v některém z letištních objektů. Největším problémem bude pravděpodobně průnik do hlavní budovy, kde je očekáván odpor jednotek s těžkými zbraněmi. K rozptýlení pozornosti se můžete pokusit vznítit tyto benzínové cisterny. V nastalém zmatku budete mít větší úspěch na zdárné dokončení mise. Celé letiště je nutné prozkoumat a vyhladit veškerý odpor. Zřetel je třeba brát i na to, že se v oblasti mohou pohybovat italské posily a pravděpodobně zde bude přítomno i několik pilotů Luftwaffe. Váš palebný potenciál využijete také ke kompletní destrukci všech italských letounů a dalšího možného vybavení letiště. Značně tím pomůžete našim chlapcům na frontě. Cíle mise tady jsou. Najít a zajmout Hanse Schumanna. Eliminovat veškeré nepřátelské jednotky na letišti. A zničit všechna nepřátelská letadla i další možné vybavení. Hodně zdaru. Vidíte, máme tady Afriku. Docela pěkný skok, rovnou ze arktického mrazu do pouště Afriky. No, nebude to žádná sranda. Můžete si taky všimnout, že vlastně tady nebylo žádné intro. Skutečně, není to tak, že bych vám ho zapomněl ukázat, ale opravdu tady tato kampaň žádné intro nemá. Což je škoda, protože jinak je velice dlouhá a velice náročná. Tak opět tu máme samozřejmě volbu zbraní. Začnu tím, že si vyberu věci, které jsou prostě nezbytné. Tedy batoh. Samozřejmě dalekohled. Lékárničku. Vymýšlím, jestli tentokrát bude jedna velká lékárnička stačit. Mám pocit, že nebude od věci si vzít dvě. Teď si jenom tohle bude dlouhé putování. Kompas se hodí vždycky, takže ten si vezmu taky. Vidíte, že tady máme tentokrát uniform opravdu hodně. Můžeme si vybrat, kterou zvolit. Nám to do začátku hodilo pouštní britský komplet. Takže myslím, že rád doplním k tomuhle kompletu helmu a nic dalšího si brát nebudu. To výbušniny. Vidíte, že tady máme už možnost vzít i dokonce miny a protitankové miny. Určitě si tyhle ty miny, obě vlastně typy, někdy ve hře vyzkoušíme, ale na tuhle misi to přece jenom asi nebude. Takže by se vyloženě nehodili, ale myslím si, že v některých jiných misích najdou větší uplatnění. Takže já dám za vděk jenom pár granátům. Řekněme 3, to by snad mohlo stačit. Musíme taky myslet na zátěž, protože si budeme muset asi tentokrát vzít 2 velké zbraně. Přemýšlím, jak to nakombinovat. Měli bychom vzít kulomety nebo bazuku. Jenom těžko říct, co můžeme očekávat. Ale určitě vím, že by bylo dobré si vzít nějakou sniperku. Takže začnu volbou sniperky. Vidíte, že tu je sniperka Springfield. To je vlastně přesně ta puška, se kterou jsme zachraňovali pilota v minulé kampani. Akorát má optiku.
že tu pušku už docela dobře známe, takže můžeme si ji vzít jako naši hlavní zbraň. A beru si spoustu nábojů. By mohlo stačit. Tak a co dál? Určitě se bude hodit nějaký samopal. Takže nejspíš zvolím Thompson. To je taková klasika. Sice je docela těžké, vidíte, že je těžší než třeba Sten Gun, dokonce má i menší ústřelovou rychlost a menší zásobník, ale myslím si, že Thompson je o něco přesnější, pokud se nepletu. Takže doplním si nějaký zásobníky. Vidíte, že ještě máme nějaký místo, ještě se nám něco vejde, ještě něco poberem. Tak by možná nebylo od věci to doplnit nějakou pistolí. Colt jsme měli na první misi, vyzkoušeli jsme si ho tam docela hodně. Takže tentokrát bych zvolil pro zpestření Enfield revolver. Dáme si ho zatím do batohu. Možná, že ho ani nebudeme potřebovat. Přece jenom máme ten samopal, ale těžko říct, jak to bude pak vypadat přímo v terénu. No, kulomety teda nechám bejt a bazuku taky. Doufám, že toho nebudu litovat. Ale prostě, kdybych si vzal třeba bazuku, tak jedině místo samopalu a pak budu mít sniperku a bazuku a na nějaký ty běžné situace mi už nezbude žádná zbraň. Musel bych vždycky jednu velkou zbraň odhodit, pak si pracně přendat pistoli a střílet pistolí. Byl by to složitý. A víc bych riskoval, takhle to snad vyjde. Takže můžeme jít, myslím, do akce. Amico, non ti immagini neanche come mi sono arrabbiato quando l'ho saputo. Mi sono detto, ma è impossibile. Ma li conosci, stanno solo facendo il loro lavoro. Giornata, mi sento fortunato. Facciamo un altro giro. Non se ne parla. Non ho molto tempo e aspettiamo visite. Che notizia? Di chi si tratta? Non ne so molto, ma è meglio essere preparati. Specialmente quando guardo il nostro capo. Dagli un'occhiata. Sta tremando per colpa di questa visita. Santo cielo, perché proprio a me? Mamma mia, sono più le ispezioni che i combattimenti. Tranquillo. Schumann non resterà qui un minuto più del necessario. Eccolo che arriva. Buon'anima di mia madre, fa che tutto funzioni alla perfezione. Qui sembra una discarica. Se Schumann se ne accorge, sarà l'ultimo posto che vedrà. Capitano Bariselli, comandante dell'aeroporto di Absin One, signore. Oberst Schumann, Routineinspektion. Tak, až jsme tu, vidíte, že viditelnost tady na poušti je opravdu ohromná. Když jenom stojíme, tak na 100 metrů, takže tohle opravdu na žádný plížení nebude. Bude to chtít úplně jiný styl akce, ale vidíte, že máme s sebou Jeep.
kulometem dokonce. Tak ten se bude určitě hodit. Nejprve ale bude dobré obhlédnout situaci. Teď se nám ta dlouhá animačka na začátku něco prozradila, ale co jenom bude lepší províst vlastní průzkum. Takže, letiště jako na dlani. Víme, že tady je několik letadel, což je na letišti očekávatelný, ale máme dva stany, tak tam bude určitě hodně vojáků uvnitř. Tamhle je nějaký hangár, další letadla, tamhle jsou nějaký vojáci, jeden se tam prochází, další tam posedává. Kulomet na střeše je prázdný, ale chlápek je hned vedle, vypadá to, že tam odpočívá. Letadla tamhle vzadu snad vypadá jako nějaký vozidlo, nějaký nákladňák, ale nevím, na tu dálku to nepoznám. Pak tu máme ty nádrže. V briefingu nám říkali, že můžeme zkusit vybuchnout a působit tím rozruch, ale nevím, jestli to je dobrý nápad. No. Můžeme to porovnat s mapou. Skutečně vidíme tu akorát ty dvě budovy. Jenom ten hangár a hlavní letištní budovu a pak ty dva stany. To je opravdu malá letiště, to spíš jen takové letišťátko. No. Přemýšlím, jaký zvolit postup. Ale totiž jednoduchá akce určitě nebude. Jak koukám, máme tady taky ty zákupy. Některých z nich jsou kulomety, ale nevidím tam žádné vojáky. To je zvláštní. No, vrátíme se k jeepu. Tak má sice kulomet. Ale bohužel, když jedeme, tak nemůžeme kulometem střílet. Vždycky musíme přeskočit ke kulometu, tedy zastavit, přeskočit ke kulometu a z něj až pálit. Samozřejmě, kdybychom hráli s větším týmem, tak můžeme provést i nějakou akci za jízdy. Jeden bude řídit, další střílet. Že to by určitě vyšlo. Ale takhle, když jsem na to sám, tak musím uspůsobit trochu tu akci možnostem jeepu. Myslím, že možná nebylo od věci objet celé letiště a zaútočit oblasti od těch stanů. Trochu bych je prostřílel a potom zkusil letištní budovu objet vzadu. Tam by snad nemělo být moc nepřátel. Terén je tady velmi, velmi nerovný. Musím dávat pozor, abychom se nepřevrátili. By opravdu bylo dobré. Jsme koukám moc mimo mapu. Budeme se raději vrátit. Vidíme nějaký další zákop, ale zase vypadá to, že je prázdnej. A tady už je dráha přistávací. Tak, po ní se pojede mnohem z nás. Ale musíme počítat s tím, že ten jeep toho moc nevydrží. Takže když po nás začnou pálit, tak nás můžou docela klidně zničit. Je to vypadá na další zákop. No a už jsme docela blízko u těch stanů. Myslím si, že je ideální čas a
Začít střelbu. Jsme na tom. Přebíjíme. Vykropili jsme tam úplně celý jeden zásob, takže máme jeden. A někdo nám prostřelil gumu, se zdá. A tamhle jsou nějaký vojáci. Vypadá to, že vylezli ze zákopů. A další běží přímo k nám. Taky to dostal. No. Tím se zdá, že akce proběhla docela... ...docela dobře. Zde máme prostřelenou gumu, ale zkusíme se dostat blíž. Ale nevidím dalšího. No, trhli. A další. Dále v dálce ještě jeden. Vidíte, že s propíchnutým kolem už se řídí mnohem hůř. To auto hůř ovládá. A skutečně to je nějaký nákladák. Dokonce vlakem na korbě. Tamhle vzadu vidím chlápka. Mě někdo střílí. Ale vypadá to, že dorazili posily. Tak to je problém. To je velký problém. A tam je nějaký vozidla. Rychle se vyléčím. Tohle vypadá špatně. Špatně. Kolik jich asi je?
Od munice. Teď na to není čas. Přidali nám helmu. A teď slyším nějakou těžkou techniku, hodně těžkou. Takže ani nechci domyslet, co to může být. Jeden se nám vzdal. Ale že jsem omylem netrefil. A na to, že viděl tenhle masakr a rozhodl se to radši vzdát se. No ale... Důstojník. Kam ten jeden zaběh? Dalo se mi, že odhodil ten samopál. No vůbec nevím, kam běžel. Nic, musíme se dát trochu dohromady. Musíme si od někoho zajistit helmu, protože helmu je mi upadla. Vůbec nevím, kde to je. Tady to vypadá, že je ona. Lidská helma, ta je naše. Dál. Dál. Vy co se nějak dostat do toho skladu? Obávám se, no a je to zamčeno a bohužel zámek si vypačit nedá. A už po nás zase někdo jde. Spíš zvenčí do okna, ale já tam nikoho nevidím. My jsme štěstí. To je jenom škrábnutí. Tomuhle už se to povedlo, málem nás zabít. Zatraceně. Kdo po nás, no tak. Uf. Je to pěkně drsný. Další. Kolik jich tady může ještě být? Vy tu naši helmu. To se nám padla. No jo, ten jak nás těžce poranil, tak nás trfil do hlavy. Měli jsme štěstí, že jsme to přežili. Dál. Co teď podniknout? Já zkusit střechu. Víte, jak to tam vypadá. Snad čistá. Ale tamhle je tank. Tak tohle je teda průšvih. Máme tady tank. První. První tank vlastně v celém Hidden and Dangerous a ta skutečnost je, že ten tank je přátelský a plně obsazený Němci. Teď, jak ho zničit? Samozřejmě na zničení tanku nestačí ho střílet, já nevím, samopalem nebo pistolí, to prostě opravdu nepomůže, ani kulomet ne. A myslím, možná se pletu, ale myslím, že ani granáty mu nic neudělají.
Metod, jak zničit tank, je poměrně hodně. Teďka z fleku mě napadají 4. Buď využití těžkých explozivních zbraní, jako je raketomet, pancéřová pěst nebo tak něco. Vypadá to, že tamhle chlápek, pokusíme ho tím kolometem. Tomu bych mohl svimu ty nádrže, ale teď nám to asi k ničemu fakt nebude. Toto letadlo, Teď to postřílá všechno. A teď je důležité řešit ten tank. Druhá metoda, jak zničit tank, je využít některé statické zbraně nebo nějaký jiný vozidla. Ideálně jiný tank, ale to tady nenajdem. A mohli bychom sice použít ten nákladňák s flakem, ale jednak je ten nákladňák slabý a potom, co je horší, tak ten tank stojí těsně vedle něj, takže tam absolutně nepřipadá v úvahu, že se tam k tomu dostaneme. Třetí varianta, jak zničit tank, je využití nálože. Tu jsme si mohli vzít ze skladu, já jsem to ale neudělal. Nálož se používá tak, že se na ten tank umístí a ona pak bouchne i s tím tankem. Ale opět znamená se k němu dostat do těsné vzdálenosti a to je prostě velice nebezpečný. V některých myslích se to dá, ale tady je to opravdu špatný. No a pak čtvrtá možnost je využít protitankový miny. Protitanková mina je vůbec velice zajímavá věc. Ona váží skoro 10 kg, což je fakt hodně. A jestli chceme tank s minou dostat, tak musíme ji samozřejmě položit jemu do cesty. To se někdy dost těžko provádí. Ale myslím si, že v průběhu kampaně bude možnost si i tu protitankovou minu ukázat a že se nám podaří v ní nějaký ten tank zničit. Tenhle tank to ale nebude. Jediná naše šance, protože s sebou žádnou explozivní zbraň nemám, tak jediná šance je dostat se do toho skladu, tam mají pancéřový pěsti. Tam bychom mohli najít prostě způsob, jak ten tank zničit, ale na to potřebujeme klíče. Klíče já momentálně nemám. Vládám, že u sebe měl nějaký chlápek z téhle hromady, anebo leží někde jinde, těžko říct. Dopadně, ale musíme najít, je to naše jediná šance. Můžeme to tady prozkoumat podrobně. Vilačka, bedny, pušky. Potřebuju jiné mapy. Tady jsou ty nějaký dokumenty, vypadá to, že máme vzít. Hoděj, asi v nich je důvod toho, proč ten Schumann tady vlastně vůbec není. A to jsme přijeli pozdě, protože nemá tady letadlo, není tady on sám. Máme tady. A to je ten vytěšený důstojník s animačky. Hej ty, kde najdeme Schumanna? Nestřílejte, je pryč, odletěl. Ale někde tady je určitě záznam o jeho letu. No. Asi nevzdáš, co? Nevzdá. Není nebezpečný, ale zajmout ho bohužel nepůjde. Ovšem, koukám, tady je klíč. No, parabelu nepotřebuju. Teď jenom doufat, že ten klíč je opravdu od toho muničního skladu. No, můžeme vzít ty dokumenty, ale no, zatím to nechám bejt. Teď je důležité zničit ten tank. Ten nás může sejmout během chvilky. Jestli se nám to nepodaří, tak je to konec. A ano. Konečně se dostaneme do skladu. Tam, že nás tank nesejme oknem. Vidíme tady spoustu dynamitu, ten by se dal použít na ničení těch letadel. Pokud bychom je nezničili jiným způsobem. Já jsem jich spoustu pokosil kulometem. Je tam pár zbývá, ale to teď není důležité řešit. Máme tady uliční granáty německý a pancerový pěsti. Taky je tu bedna s municí, to se může hodit. Další bedna
Jí se nic dát, jí se nic vzít nedá, to je zvláštní. Že to je bug, a který máme hromadu pušek, ty. Ty nepotřebujeme. Tak. Teď se budu muset zbavit jedné velké zbraně, což bude superka. A místo ní si vzít pancéřovou pěst. Vidíme, že tady máme jenom tři. To znamená, že máme tři pokusy ten tank zničit. Když to nevyjde, je to v háji. Každá pancéřová pěst je jenom na jeden výstřel. To je těžký jak kráva. Skoro 7 kg. A jenom na jedno použití. Takže teďka se musíme k tomu tanku dostat. Tak, aby jsme měli čas vystřelit, ale aby on nevystřelil na nás. A to by bylo dobrý vědět, jak má momentálně otočenou hlaveň. Bohužel to nevím. Mohlo by se zdát, že by bylo nejlepší pálit ze střechy. Obávám se ale, že by mohl otočit hlaveň i nahoru. Teď už ji určitě otáčí. Znamená, že si nás všimnul. A nebude jednoduchý. Vidíme tu střechu. On stojí velice blízko u toho nákladáku. Bojím se, abych nesejmul ten nákladák, protože ten se může hodit. Teď vypálil, teď je naše šance neštíhne přebít. Ale ne. Vedle. Vedle byla v tom palma. Jsem to netrefil. Byla nám jenom roura a to je nám fakt ničemu. Takže počet pokusů snižuje na dva. Jenom dvě pancéřové pěsti. Uf. To opravdu není snadný. Vypadá to, že ze střechy se mi nepodaří najít tak správný úhel, aby ho trefil. Tím budovu obejít. Mám, že tady nejsou žádný další vojáci. A to je po nich. No jo, ale tady zase máme ten síť. Tamhle voják. Tank tam je vidět, částečně. Otázkou je, jestli přes tu síť se dá prostřelit, jestli jakoby hra umožňuje střílet přes tu síť. Bohužel netuším. Kdybychom se tou raketou mohli pěkně zabít. A samozřejmě tank jíhá na nás. Uf. Musím říct, že tohle je opravdu nervák. Protože když to nevyjde, tak prostě celá mise v háji. Opět se vracíme na střechu. A v cestě stojí palma. To není on, ne. Teď v cestě stojí palma. Kdyby trefil palmu. Máme tank jako na dlaní. Na ceně tohle přece musí vyjít. No jo, ale co když to nevíte? Uf. Vypadá to, že nás nevidí, protože má sklopenou hlaveň. Teda. No, povedlo se. Skoro zázrak. Povedlo se nám zničit nepřátelský tank. Vidíte, že to byl spíš jenom takový tančík. Pouznám jí mnohem větší tanky. Nevím, co to je za typ. Já se v tancích, bych se přiznal, opravdu nevyznám. Určitě vím, že Němci produkovali i mnohem větší. Tak, vypadá to, že jsme zabili i toho chlápka, který se nám chtěl vzdát.
takže uniforma toho pilota nebude. To ale nevadí, protože tohle je úspěch. Tohle je fakt úspěch. Ale nesmíme polevit, protože pořád můžeme prohrát. Pořád nás může překvapit nějaký Němec zapomenutý nebo Ital a je to být náš konec. Já si tady naberu nějakou munici, protože jenom dílelo se mnohem víc, než jsem očekával a jsme skoro na suchu, co se týče samopalu. No. Ovšem já mám pocit, že bude dobrý si pro jistotu vzít i druhý Panzerfaust na cesty. Znamená to, že dá se, že tady v té kampani nás čeká hodně těžká technika. To znamená, že nejspíš narazíme i na další. No. Můžeme si vzít nějaký nálože taky vlastně, teď jsem si vzpomněl, že vlastně tam pořád venku máme nějaký letadla. Tam ty nádrže, potřebujeme se jich zbavit. Granáty máme ještě vlastní, vlastně jsme žádné ani nepoužili. To je naše Springfield. Neunesu Thompson a zároveň pušku, to je jasný. Ale vzhledem k tomu, že mám raketomet, tak mám i pistoli. Tak mi chybí zbraň na velkou vzdálenost. Takže já se s Thompsonem rozloučím. A tak ne. Tak ne, protože tady máme nějakého dalšího vojáka. Je blízko a já vůbec ale nevím, kde přesně. Kdo po nás střílí. Není tady na chodbě? Není. To je zvláštní. To je ten zbabělej důstojník. Kde je ten střelec, co po nás šel? Tady vzadu někde. Aha, tady. Další. Tak. Opatrně. No. Tu nikdo není. Hele, ten měl u sebe malou lékárničku. No, ale ne, máme dvě velký. Stačí, sice nás zase poranili, ale to doléčíme. Tak. Můžeme se vrhnout na likvidaci zbylých letadel. A koukám, tady je ještě jedna zajímavost, jedno vozidlo, této misích je opravdu hodně. A to motorka, jeden z těch chlapíků, který přijeli s posilama, tak měl tuhletu motorku krásnou. Můžeme se s ní projet, pokud se nepletu, tak to je jediná motorka v celé hře. Nikde jinde se tenhle kousek už nenachází. A nejsem si tak úplně jistý, jaký vlastně má tady smysl, jestli to její využití má nějaký efekt, protože přece jenom motorka je strašně slabá. Samozřejmě, kdo sedí tady v tom koši, nevím, jak se tomu přesně říká, tak může střílet za jízdy. A je tak i trošku chráněný. Ale to nám hodit nebude, protože jsme na to sami a navíc mám pocit, že snad veškerá posádka letiště už to má za sebou. Takže vlastně k čemu tu motorku můžeme použít? My si s ní můžeme tak trošku popojezdit a využít ji snad k tomu pro přesun mezi těma letadlama, který chceme ještě odpálit. Víte, že když máme nálože, tak na tom letadle je vyznačený flek, kam můžeme tu nálož umístit. Teď, aha. Teď doufám, že ten výbuch nebude tak silný, aby sejmuli tu motorku, protože
Je možný, že od toho letadla vybuchnout i ty nádrže. Bez zatěchová reakce, ne, tak ne. Nádrže nebouchly. Ty musíme podminovat asi zvlášť. Nádrž tady má svůj ukazatel. Říkám si, jestli budeme podmingovávat takhle samostatně po jednom, tak přece jenom možná by bylo lepší chopit se tamhle toho kulometu na střeše a prostě to tady rozstřílet, než využívat nádrže, teda nálože. Letadlo zrovna tankovalo palivo, tak snad už by konečně mohl ten jeden výbuch sejmout i ty ostatní, už je to dost blízko na to. By ta exploze mohla zasáhnout oba objekty, vlastně nejenom oba, ale i ty další nádrže. No, tohle je konečně výbuch, který se mi líbí. Paráda. Plnili jsme tím nepovinný úkol, ale což je zvláštní, je, že mám pocit, že máme všechny letadla zničený, ale nezaznamenalo nám to, že je po nich. Jako kdyby tady ještě nějaký letadlo zbývalo. To je podivný. Když mi teď napadá, že tamhle vlastně máme ten hangár a nejspíš uvnitř bude ještě nějaké letadlo. Dáme tu motorku a půjdeme dovnitř. Mám, že tam nenarazíme na nějaký další nepřátelé. Aha. Ten nás pěkně teda poranil. Abychom to mohli vyřešit granátem. Na druhou stranu, ten průchod není moc velký, když se ten granát odrazí na nás, zpátky. Mám jiný nápad, zkusím rozstřílet letadlo. No to je Thompson stačí. Jo. Já nevím, jestli to sejmulo i toho chlapíka tam, co po nás pálilo. A tam je ještě jedno letadlo. Tak i to rozšíříme. A to bylo konečně poslední. Aha, mechanik už to má za sebou. Ten výbuch ho sejmul. Skutečně ten hangár je dost velký, no. Vešli se sem hned dvě letadla. Aha, mojich tu bylo víc, mechanik, ještě pilot. Ale vypadá to, že tu jinak nic užitečného není. Hromada beden, hromada věcí na nářadí. Motory, vrtule. Plechovky s palivem, ale jinak nic. Vůbec nic. No, takže co nám zbývá? Ano. Musíme se ještě postarat o ty dokumenty. Vlastně náš hlavní cíl, ten Schumann, který není, letěl a potřebujeme zjistit, kam zamířil potom. Takže dokumenty už máme. A to je vlastně naším dalším úkolem. Myslím si, že je čas měnit Thompson za hyperku. Se bude určitě ještě hodit. Máme jeden dynamit navíc, tak toho se zbavíme. Nabereme ještě nějakou munici. Tak. No a jak zjistíme, co je naším dalším úkolem?
Ne, to ne. Teď přemýšlím, jakou klávesou se zobrazují úkoly mise. To bohužel si, jak si nemůžu to vybavit. Ale pokud se nepletu, tak v případě, že máme tady v této misi splněné vše, tak si musíme vybrat jedno z vozidel, to jest buď náš Jeep, nebo nové vozidlo, nákladák s vlakem, a s nimi vyrazit do další akce. No a já si myslím, že nákladák s vlakem bude určitě užitečnější, už jen proto, že ten náš Jeep je skoro bez munice. A má rozstřílené pneumatiky. Takže bereme nákladák. Tak. Je to všechno? Nebo ne? Nebo jsme na něco zapomněli? No, já si, že nám ještě něco chybí. Já si absolutně nemůžu vybavit, co by to mělo být. Letadla jsme přece zničili, dokumenty máme. Tak, to vlastně. Vypadá to, že se budu muset zaskočit do menu a zjistit, jaká je klávesa k přiřazeným úkolům, protože tohle si opravdu... Nemůžu si vzpomenout, jak se to otvírá. Aha, my tady máme ještě nějaký nepřátelé. Tamhle. Tam, tam hlava. Aha. Tak to byl ten úkol. No jo, zničit všechny. Tak a teď teda zpátky k vlaku. A už by to měl být konec. No, je to tak. Výborně. Tak, máme to za sebou. Musím si přiznat, že tohle bylo opravdu hodně drsný. Zatím jednoznačně nejdrsnější mise. Aspoň vidíte, že s tankama opravdu není snadný pořízení v této hře. No, zase jsme byli povýšeni na nadporučíka tentokrát už. To je super. To mi se to povýšení. A zvedly se nám statistiky, nejvíc statistika střelby, což není divu, přece jenom těch nepřátel bylo nakonec mnohem víc, než jsem myslel, že jich bude. Trochu tichý pohyb, což mě trochu překvapuje. Vlastně si teďka nepamatuju, kde jsme se tam kde mohli plížit. A první pomoc. Navíc máme zase novou medaili, uděluje se za účast na akcích v Africe. Tak, můžeme si zobrazit deník. Tady je tentokrát text docela dlouhej. Zase platí, že si můžete samozřejmě video stopnout, pokud si to chcete pročíst. Já to číst nebudu, to je zbytečný. No a nezbývá, než se s vámi rozloučit. Takže vám děkuji za pozornost. Tentokrát to bylo už hodně zajímavý, spoustu techniky jsme si ukázali ve videu. Pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte ohodnotit lajkem. Také můžete video sdílet se svými přáteli a tím podpořit můj kanál. No a pokud nechcete, aby vám uteklo další video, tak samozřejmě si můžete dát odběr. Ode mě je to už opravdu všechno. Ještě jednou děkuji za pozornost a budu se těšit zase příště. Zatím ahoj.